Zdarec lidi, tady Wolf a Karly. Pozdrav. Ahoj. Tak. A my vás vítáme u 25. dílu ze Spira. A jdeme pokračovat. Jdeme se podívat, kde bychom mohli... Takra. Čábakáče. Ano. My taky. Jdem se podívat, co můžeme dělat dál. Jdem si odemknout asi tu zeď. Tím pádem my musíme tady pod vodu. A dnešní díl nebude asi tak dlouhý jako ten minulý, protože Karly pak ztrácí pozornost. Tudíž těch 20 minut, půl hoďky max. A máme čudliky. Jaký člověk? Tady ty dvě kola máme hotový. Tohle a tohle. Přičemž ten ostrov máme hotový na 100%. My se musíme vrátit do Ligotu a na sluneční pobřeží, což je tohle. Ale my se musíme naučit ještě tady líst po těch schodech. Protože to furt neumíme. No, ne po schodech, ale po žebříku. Jakmile to budeme umět, tak se můžeme vrátit do toho prvního kola. Já taky. Tady je nějaká rychlodráha. Tu můžeme zkusit. Ale já půjdu tady. Say, Spyro, you see this wall here? I bet you're dying to know what's on the other side. If only I had a few more gems, I might be able to remember how to lower the wall. Ah, yes. The sparkling beauty of those gems seems to have jogged my memory. Výborně, zaplavené věže. Okay. So it's not the portal to Dragon Shores. Aquaria Towers is still a lovely place. Why, I have a home there myself. To je fajn. Takže se jdem kouknout teda na tyhle věže. Zaplavené věže. Tady jsou krystaly. Ano, tady jsou krystaly. Tady je taky krystal. A tady tudy jsme. Tady je boss. Dobrý. A tamhle se dá dostat. To by mohlo jít, viď? Podíváme se, co tam je. Čudlík. Další čudlík. A my... Jo, počkej. My se můžeme, takže to je asi jedno. Přeskočím takhle. Ne. Protože tady to je zavřený. Au. Hop. Přeskočím, hele. Tak, a co je tady? Orb. Skáče orb. Ale dobrý, máme ho. Což je asi... Ne, už mi tady chybí jenom jeden. Ano. Za stěnou, no to je on. Dobrý, tak se jdeme podívat teda sem asi. Lítá. Ty jsou zlý. Co má žížeň? No, kdyby jen žížeň. On potřebuje vodu. Ano, může. Tak se podíváme, co po nás chce. The funny looking guys with the shock sticks have drained all our water. We can't get it back unless someone activates the switches they're guarding. Dobře, takže máme tady mačkat gombíky. Vody! Jo, zaplavený věže, ono to dává smysl. No a on říkal, no, že jim vzali vodu. Takže my to tady budeme celý zaplavovat. 4. Musíme najít.
Musíme najít čudliky a všechno to tady zaplavit. Tak, tady ta brána mi pak taky něco dá. 400 talisman a 3 orby. Ano. Tak, musíme najít... To já taky. Kam kouká? Tam je nahoře. Ano. Tam já nevyplavu teď, potřebujeme si zvednout hladinu víc. Takže, tudy. Dolů. Tohle rozprsknout, tohle rozprsknout. Tady to pozbírat. Tak nevíjat. A nahoru. Tady jsou tím, taky. Tady jsou taky, ano. Tady je už rovnou ovce s bublinou na hlavě. Krabiska, tady se to zaplní taky, to uděláme za chvilku. Já si to tady chci pozbírat takové, ať můžeme běhat po souši, protože se to dělá líp. Tady taky něco je. Krab. Šabot. To nebyl život, to byly lahve. Ano. Lahve. Tady je život. Ten si myslela? Šabot. Tak, ty vodu. Mechanický hraloci. Tady čauky. Jdeme nojej. Jo, tak to není dobrý. Protože já když zvednu hladinu, tak ty žraloci tady budou všude plavat. To není dobrý vůbec, ale jako... No nic, to se dá dělat. Mám byli hlavě. Tady večej. Tak co, žraloci, jste tu furt? Jsou, ale nejdou po mně, tak je to dobrý. Ale já ho netrknu asi. Ne, sežere mě, to je blbý. Ano. A ještě zkusím jednou trknout ho ze zadu. Musíme. Zadu. Ale... Ne, to nepůjde. Tady se to musí udělat jinak. Přišli jsme o dost životů. Ten moc padat bílou. Udátat se. Takže to musíme udělat jinak. Ano. Tak. No, ty jsi jak brácha už. Čuně. Určitě. Určitě seš čuně. Tak. My se teď můžeme... Kauli. No, Karli čuně, protože tady do toho krkáš. To já? Krkáš. Tak, já potřebuji krabiska tady sejmout. Potřebujeme zpátky. Tady on plave ovce, ten už je pod vodou. Tady se to nezaplavilo víc. Nezaplavilo. No tak jdeme pokračovat někam, ale já nevím kam. A tady u těch žraloků se mi nikam nechce. Akorát nevím, jak s nima naložit. Dobře, tak můžeme tudy dál. Šup, šup, šup. Jako jak tě mám sejmout, pane elektrika? Kapsy. Tak. Pana elektriku musíme sejmout trknutím, protože jinak to nejde pod tou vodou. Ježíš, to ten krab tady nahoře. Ještě dva a můžeme aktivovat tam tu bránu.
Ponorka. Musíme si koupit ještě vstup do ponorky, jo? Mi chceš říct. Hi, Spyro. You must be tougher than you look to get here. All the same, you won't be able to get past the metal sharks up ahead. I suppose I could let you borrow my submarine, though. For a modest fee, of course. A pleasure doing business with you, Spyro. This submarine is 100% shark-proof. I guarantee it. Fine. Aha, to nás jenom sveze, jo. Já chci ale tu ponorku použít k tomu, k útočení. A to nejde, jo, to je jenom jako přepravní prostředek. No tak, proč jsi skočil dolů? Můžeš mi to vysvětlit? Normálně skočil úplně dolů sám, já nechtěl až dolů. No nic, tak tady budeme muset pozvednout trošičku. Tak jsme to pozvedli. Já se podívám tady zpátky. Jo, tudy jsme připluli. Ponorka je v tahu. Tam dole jsou žraloci. Ne. Ale jo, jsou. Jo. Furt tu jsou. Tam to já neproplavu. Takže musíme tudy. Tak já taky budu. Tady je koník mořský. Ano. Má čížen. Myslíš? Já potřebuji tady trknout tu ovci. No tak. No. Tak, popovídáme. Our world is wet again. We all want you to have this talisman of Aquaria Towers to remember us by. Má čížen. Máme talisman, můžeme se vrátit domů. On má žízeň, jo? Ano. Tak, tady můžeme použít teďkom bránu. Je... Je velký... Můžeme střílet pod vodou teďkon. A já teda v tom případě dokážu teďkon sejmout ty žraloky. Kde jsou? Dvě. Tady byly někde, ne? Ne, ty jsou jinde. Já jsem blbě. Dvě jsou. Musíme... Dvě jsou. Ale jinde dole, já jsem se ztratil. Oni byli... Když to tady vyplavu, tak jsou vpravo. Jo, oni jsou tady totiž. Dobře. Znova. Je to takový dost zmatený tohle. Ale máme tohle kolo, když tak hotový, jo? Celý je to zaplavený. Tak, jdem na to. Kurňa, to je ovládání. Kamera je taky neposlušná. Tak. Pojďte, hoši. Tak, tady máme krystaly a teď musíme zpátky, cestovat zpátky a zničit ty ostatní žraloky. Tak, kudy jsme sem připluli? Vrchem. Tudy. Takže. Sem. Rychle sem. Jo, a rovnou dolů, to je v pohodě. Tak. Tady byli taky žraloci. Já ho hned nestih. Ne. Teď tam budou všichni znova, ne? Já doufám, že tam nebudou.
Kde jsem? U dvojky, jo, v druhé části, to ne, já potřebuji do první. Ještě tam je jeden žralok, který ho potřebujeme dostat. Tak. Pojď. Šup. A pak pozbíráme zbylý krystaly. Tak, krystaly pozbíráme potom. Dobrý. Máme všechny žraloky. A už můžeme pozbírat jenom krystaly a možná ještě získat nějaký orby, ale já nevím kde. Jsou tu vůbec? Jsou tu vůbec, ale vůbec jsme je nezískali. Hop. Dobře, takže jdeme Sparksy kudy. Kudy, tudy, ke krystalům. Doprava, jo? Jo, tamhle je. Tady je a tady. Teď je za náma někde, jo? Když on se Spyro neotočí pohled úplně dozadu. Tady nahoře, jo? Jak se tam dostanu? Mojčí. Tady není vstup dovnitř. Tam nahoře, jo, něco. Tady nevidím krystaly. Našeli. Někde nahoře by měly být, ale já nevím, kudy nahoru. Tam si máme toho. Počkej, vezmem to od začátku. Já vůbec nevím, kde jsou, ale ty... No, ty bys mi to chtěl prodat znovu, to už na tebe prdím. Vrací mě to zpátky. Čudlíky tu zmáčklí jsou. To je víla. Tady nahoru, jo. Ono se dá jít tudy nahoru totiž. Aha, ještě úplně vylízt ven. A tady to je velký. Tady jsme ještě vůbec nebyli. Tady tak, jsou tady. Tady jsou krystaly a tady jsou i ty orby. Ano. Takže jsme to tady celý... Jeden. Celý kolo pod vodou. Tady ty krystaly pozbíráme, proto nás to vedlo nahoru. A tady nejsou nepřátelé vůbec, to je dobře, ale. Tak, ty mě to uložíš. Tady já můžu zpátky dolů. Tak, tady někde byl něco, nějaký tlustý koník tady. Workers have kidnapped six of my children and have hidden them in the top of each of these numbered towers. I borrowed some explosives to blast open the tower doors. If you can make it to the top of the six numbered towers, my children will be safe. Jo, takže... Budeme... Yeah. Tak, jeden je zachráněný. Jasně, tyhle ty věže jsme viděli už dole. Já nej. Zachráněný. Ano. Tady někde byla dvojka. Tady hned. Ne. Počkej, tady je dvojka, dobrý. Tady je dvojka. Plop. Já nej. Ano, je zachráněný. A tohle je zase dole. Asi. Já si tady pozbírám ty krystaly ještě. Hop. Tak.
Teď bys... A tady jsou ještě schovaný. Če... No. Tak. Tady jsou schovaný. Vytali. Mhm. Kolik mi chybí? Ještě pár a máme hotový, takže si je zozbíráme a pak to nebudeme muset řešit a budeme dělat jenom ty vedlejší úkoly. Tak. Tady někde by měly být. Přímo přede mnou. A i dole na zemi. Kde jsou další? Tady vlevo. Tady dole. Tak a krystaly jsou všechny. Jdeme hledat trojku a čtyřku. Tady je trojka. Tady je krabisko jenom, to je v pohodě. Zachráněný. A ty ostatní věže už jsme viděli. A pak je tam nahoře ještě jeden na orb a ty orby dá dva. Jo. Jde. Dobrý. Zachráněný. Tak, teď najít pětku. Zachráněný. Je zachráněný. Ano. Tak, pětka bude někde tady. Tak, kde pak byla pětka? Možná až dál. No tak, zpátky nahoru. Tady proplaveme, kde byly ty žraloci. A. Kde je ta čtyřka, pětka? Jo. To jsme na začátku, počkej. Kde byly ty číslovaný? Tady je šestka. Tak počkej, jsme někde přehlídli tu pětku. Neviděla jsi pětku? To? Neviděl. Neviděla? To je špatně, musí tady někde být. Žraloci nejsou. Musíme najít. Musíme najít. Tady je pětka. Ano. Ovce. Ovce. Tak. Obce, omy, obce, jdeme tam. Omy takhle jdou, musíme. A pojď, a máme dalšího. Je jajaný. Je zachráněný. Ano. Tak a teďkon se vydáme pro šestýho a posledního. A ten je, kurník to je. Ten je tudy zpátky. Tak a tam nahoru. Tady tudy. A tady byl. Tady je šestka. Já viděl. Ježíš, už to zavři. Plav. Jajajení. You did it! Now we can swim in peace. I heard that you're collecting orbs. Please, take this one. Jam. Mhm. Orb. Orb, ano. A díky, že jste mě švihli sem nahoru. Kde pak máme ty další dva? Ty byly tady. Tak. Čau. Orb. Omylo vás? To je nějaký závod nebo co? Mluv, ty. I've been trying to tame my new pet manta ray, but he just won't obey me. Hey, you're just about the right size to ride on his back. Great! Hop on his back and guide him through each of the bubble rings as they appear. And remember, he's brand new, so try not to get him dented or scratched up. Absolvuj jízdu. Kde jsou kruhy? Jo, on je tady. Zatímhle musíme jezdit.
Zatím dobrý. Umí ležet. A je to. Well done. I suppose I owe you something for that. Here, take this orb. I found it in one of my flippers. Now that the manta ray's tamed, I'd love to get him into racing shape. Care to take him through a harder course? Okay. Good luck. Ne. Teď bude těžší trať, ale to je všechno v pohodě. Stačí plavat za tím koníkem a všechno bude v cajku. Tak. No to zase tak těžký nebude, viď? Jenom ho prostě nestratit. A je to. Incredible! You've got real talent. I could use a partner like you. You can have the orb I found in my other flipper too. Oh! Další orb a máme kolo hotový. Mělo by to být na 100% hotový, získaný všechny orby, úroveň na 100% dokončená, jdeme domů. Ano. Je to. Bojí. Bojí se žraloka? Ano. Tak, no a je to. Dneska to vyšlo pěkně na jeden díl. A je to celý hotový, to je paráda. Akorát jsem se nenaučil ještě nic novýho. Takže jdeme na... Počkej, ovce. Ovce. Tak. Jdeme najít, kam půjdeme příště. Potřebujeme 15 talismanů, ne? No. Ještě nám něco musí chybět. Počkej, když tady s ní promluvíme. Well done, Spyro. Now that you have 6 talismans, this door will open. Aha. Dá se tam, ne, nebudem tam, nepůjdem tam, půjdem tam když tak příště. Já se teďkom podívám, co tu máme a nemáme ještě. Ale já si myslím, že to máme většinu hotovou. Tady nahoru se musíme dostat. A... Umí chodit. Umí chodit, no. Umí plavat. Umí plavat, ale... Jsou všechny kola, které jsme tady už udělali, ne? Tady jsou taky. Ty máme hotový, ale... Můžeme lítat. Tady si nemyslím, jestli... Myslím, jestli tady ještě něco nebylo pod tou vodou. Můžeme lítat. Tady bylo, já nevím, jestli tady nebylo kolo nějaký, ale nemyslím si. Ale radši se podívám. Lítat. Můžeme udělat tu jízdu příště, no. A uvidíme, co nám to dá. Co bylo tady? Tady byl jenom orb, ne? Mhm. Tady nic není. Já tady budu koukat furt. Dobře, takže pro dnešek je to hotový a my se uvidíme zase příště, kde zkusíme skočit do té děury, co nám teďkom otevřela. Takže jo, díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí. Rozluč se. No, co řekneš? Ahoj. Čau.